Takže čaute všichni, vítejte u dalšího Dark Souls Let's Playe. Tento díl nebudu nejdřív vědět kam mít, ale pak se rozhodnu jít na všechna ta místa, kde jsem umřel a nakupat těm hajzlům pudel. Takže bude pomsta a jo, přeji příjemnou podívanou. Jdeme na to. Have you been to the ruins of New London below? Just head down the stairs and take the lift. It's certainly worth a visit. It was once an undead city. You may find a clue or two, unless the ghosts find you first. Ta mě posílá, ale... Ale tam to není moc dobrý. Oh, have you seen that terribly morose lass? The firekeeper. Mm-hmm. She's stuck keeping that bonfire lit. Mm-hmm. Sad, really. She's mute and bound to this forsaken place. They probably cut her tongue out mm-hmm. in the village, so that she'd never say any god's name in vain. How do these mm-hmm. martyrs keep chugging along? I'd peter out in an instant. Hmm? What now? Ok, už nám to víc neřekne. Poslal nám vlastně tady tu holčinu, co tady sedí. Jo, už tam skoro ani není vidět, lol. Tam sedí a musí zapalovat ten oheň furt, nebo co. Proto se jí říká Firekeeper. No a... Vylepšila nám tu flašku, dá se mi tu Firekeeper Soul. A zlepšila nám flašku, takže flaška mě teď... Hýluje místo za 300, za... ze 400, jinak nevím, co mám dělat, jako Tejpek říká, že se mám podívat dolů. Jestli jsem to zkoušel, tak asi ta hra chce, abych se šel podívat dolů, no. Už to bylo jen try jumping? Vážně? Try jumping? To jako... Aha. Jako nějaký malý kousíček tam je, ale... Co to je za trolovinu? Try jumping. Tak jsem to zkusil, no. Zasraný message. Řekneš ty nám něco ještě? Aha. Your humanity is really slipping, but there are methods. Most fools have more humanity than they know what to do with. Now, who do you imagine will make the best use of it? Well, where have you been? I'm glad to see you're safe. Většinou nám říkají docela... docela... zbytečný keci. Try jumping, vole. Try jumping, ty vole. Try to shut the fuck up, maybe. Try jumping, ach jo. Jo, když to držím jednoruč, tak se teprv... Projeví má nedostatečná síla na tento meč. Tohle už vážně není efektivní, takže budu nosit obouruč. A do prčic. Výtahy, co jedou takhle rychle dolů, nikdy nejsou předzvěstí něčeho dobrýho. Fuck. Fuck. Tak na to nemám, ty vole. Oberu tady tuhle mrtvolu a asi půjdu zpátky. No, dobrý. Soul of a nameless soldier. Hele.
Tak zatím je to easy. Tady přijdu a mlátím tady žebráky, za chviličku mě to nebudou mít co to je? Ty máš dobrou pohodu, viď? Život je krásný. To je tak krásný. Asi si přečetl nějaký zkaz tady, že tady je gorgeous view. Tak jo. Budem tady spolu sedět, má lásko. Škoda, že nedám způsob, jak si taky sednout. Můžeš tam jít za tím krásným výhledem. Posílám tě za ním a leď. Jsi volný. Vždycky chtěl být delfínem. Tak jsem ho poslal do vody. No tak jsem myslím nepřišel, ne? Aha. It's locked. No jo, zavřený dveře budou vždycky zamčený, I guess. No, jinak... nějak se mi nechce řvát, jo. Chtěl jsem řvát, ale... tačka ve vedlejším pokoji spí, takže to je docela na prd. Jo. Škoda, že je za ně tak málo, ale docela dobře se to farmí. Tady ti žebráci. Touch Bloodstain. No do prčiste. Pochybuju, že někdo tady umřel proti těmhle žebrákům. O, počkat. Tak to ne. Nějakou stok. Není to ta komentátorka, teda moderátorka? Ne, to je stojk, ne? Nebo ne. Stjok. Má takový divný jméno. Touch Bloodstain. No, šel si dál. Šel si dál a tam si hebl. Chápu. Takže tam, kam ty nepůjdu, jestli chci přežít. Hele. Pižmoň! Pochoutka! Padni od toho, to je můj pižmoň. Neuctívej vodu. Jestli chceš být delfín, tak na. No. Nějaký prokletí nebo co? Dobře, přečtu si ten vzkaz a pak už jdu radši zpátky. Protože si nepamatuju, že bych tady... Need Forest. No. Tak ten vzkaz asi znamená, že musí nejdřív do lesa, než sem. Takže jdu radši do lesa. Ale nejdřív... Nejdřív jsem se rozhodl, že se pomstím těm hajzlům, kteří mě zabili. V té první části, takový ti nabuchaní rytíři, tak těm jdu teďka dát na prdel, jo? Tak jdeme. Jdeme. Tak tady si po cestě zajdeme za obchodníčkem, ať taky z něj něco uvidíte. Tak. Docela normální tapek, jako každý jiný. Taky by potřeboval make-up. There you are. Still keeping your marbles all together? Then go ahead, don't be a nitwit. Never hurts to splurge when your days are numbered. Co ty mi řekneš? My wares? Of course they're stolen. What did you think? And when you lose your head, I'll sell it all again. To je hajzl. Prej všechno moje zboží je ukradané, co jsi smyslel, a až chcípneš, tak to prodám znova. Ach jo. No, tak ten už tam není. Ten už tam taky není. Wow. This one. Ain't she lovely? Her name is Yulia. She's plumb in love with me. You'd never leave my side now, would you, Yulia? Tomu pěkně hrabe. Oh, you can forget it. I'm all that she needs. Careful! She'll bite your little fingers off. Be kind, Yulia, be kind. Kom to mluví?
O tom Lavoru mluví? Ježíš, ty seš vůl. No dobře. OK, no hlavně, že jsi mi řekl ještě naprosto... Naprosto... No to je jedno. Repair powder. Blablabla, repair box. Ne, daggerský... Člověče, nic zajímavého. Nějaký... Ne, nic zajímavého. No, tak máš mít nějaký dobrý zboží, no. Sorry, že se mi nechce utrácet za harampádí mé duše. Pořiď si lepší shop, si chceš, aby zákazníci něco utráceli. Jak, pro mě to byla ještě větší ztráta času než pro tebe. Ty vole. Oh. Tím je dále. Tak, první hříšník je zde. Prohřešek honil mě až k mýmu vlastu plamínkovi. Au. What the f? Tak, kde jsem to skončil? Jo. Způsobil mi strašné nervy a teďka za to zaplatí. Už můžeš pomalu zdrhat. No, zdrhej, ty hovne. Na druhou stranu, oh shit. Oh fuck, já ho neuzemňuju. Jo, to mě mám zabil. Ok, počkat. Třebu se doplnit, počkej. No, tak tohle nebude dobrý. Mám takový pocit, že někdo chce jít na návštěvu. Kdo by to tak mohl být? Co s tím asi tak uděláš, čověče? No jo, nějak ti to nejde přes ty dveře, no. No jo, tady je někdo moc chytrej. Tady někdo se umí zavřít za dveřma, no jo. Wow. Haló? Kdo to klepal? Kdo to byl? Asi si ze mě zase ti dělají strandu. Ty vole, já se nechci zbavit si od Zweihandru. Nějaký meč černýho rytíře si můžete strčit do prde. Do psího. Ten meč má 220 damage, are you fucking kidding me? Aha. 18 obratnosti. Unable to wield. Je to zvláštní meč. Jo, má svůj takový styl, no. Třebu na něj v obratnost, jo, ale jak je dobrý, má 220 damage prostě. Nevím, no, čověče. Tyjo, dokonce Ringoš. To jsem asi neměl zabít tak brzy. Boost death while HP slow, nice. To se bude hodit. Já to s tím mečem zkusím. Sice nemám na něj dost obratnosti, já si nikdy mít nebudu, ale... 220 damage, ty vole, prostě! 220 damage! No a teďka jdem za hlavním hříšníkem. Tím, co mi způsobil hodiny a hodiny trápení a bolehlav a všechno možné. Co je vůbec za těmito dveřmi? Aha, zámek, výborně. Tak jo, tak jdeme za ním. Tak počkat.
Tohle mi nějak... Tady jsem použil nějaký klíč do sklepa, či ty vole. Sem se vrátím až potom. Teďka je čas, abych zabil toho hajzla na vrcholu té věže. Pomstím. Za to, co mi proved. Co tu zase děláš? Co tu zase děláš? Co tu zase děláš? Já jsem myslel, že jsi odletěl. Oh. Ty vole, já myslel, že už jsi odletěl, že už se nevrátíš. Holy fucking, ty vole. Tak já si jdu pro luk, no. Popíchám ti ocas pěkně šípama. Hej, tejpku obchodnický, tak nakonec prej nemáš harampádi, nakonec prej máš něco dobrýho pro mě. Nejlepší obchodník, vždycky rád sem chodím. Ježíš, už sklapni a nech tě nakupovat. Omaka! O, ne! Ne. Tady. Shortbow. Nemáš nějaký. Tak máš asi jenom shortbow, no. Tak. Large arrow. Standard arrow. Já jsem mu standard arrow. Kolik jich vemu? Třeba 92 pro jistotu. Thank you kindly. Tak. A teď si ten luk nasadíme hezky. Máme novou alternativní zbraň, to jsme rádi. Budu mít touhle se šípy na prdílce. Tak a jdeme střílet drakovi do ocasu. To bude. Dobrodružo labůžo. Tak a teď jak se míří s touhle sviní? Funguje vlastně... Plán je takovej, že mu budu střílet do toho ocasu, dokud mu ho neustřílím. A on vždycky, když do něj střelím, tak... Jo, shiftem se míří. Tak odletí, takže... Jo, jdeme na to. Fuck. Asi jsem ho nasral. Oho! Prosím. A, dobrý. Tak mě nenašel a jdeme dál. Ježíš Krista. Tak tady máš ještě jeden výstřel, děkuji ti za pěkný meč, doufám, že ti ocas nebude chybět a čau. Tak normálně by mě spíš vadilo, že si ten meč vemu, ale po tom, co jsem našel ten Black Knight Sword, tak jsem spíš rád, že si můžu vzít tady tenhle. Nějaký divnej. Ježišmarja, to je nějaký normální meč, ale jak tu 200? No fuck. Já si myslím, že to bude jak 200. Ach jo. To je normální meč. Ach bože. No tak asi zpátky ke štítu, I guess. OK, takže... Pořádali jsme se s panem drakem. Takže teďka půjdem na toho hajzla, co je tam nahoře. Doufám, že taky.
Doufám, že taky vymyslím nějaký druh exploitu, který mu dám na prdel. Co čumíš? Chceš do držky? No, díky. Takových už mám, tyjo, abych si z nich už mohl udělat sbírku. A ten odletí pryč. Abych mu tady nekeděl pod břichem nebo tak něco. Tak, try parrying. Tak jo, tak jsme tady. Mám lepší meč, takže třeba ho budu moct zabít. Ještě tady máme rádu try parrying. Někdo v komentářích řekl, ať se k němu zkusím připlížit. Tak teda... On je fakt zády. On je fakt zády, ty jo. Every day I'm shuffling. Pi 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 piri. Pi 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 piri. Pi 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 piri. Pi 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 pi. Oh fuck. Oh fuck. Mu se nelíbí. Haha. Asi jsem mu neměl lozit až do zadku. Psst. Potřebujem naše tělo. Jo, kři ticho. Neví o nás. Mám to až tam. Mám tam 8000 duší. Tak. Mám naše tělo. Ať ho můžu podnout do zad. To není dobrý. Nechci si to rozdat na nějakým normálním rovným terénu. Ty vole. Jako... Mně se to tady nelíbí takhle točený, to se to spíš vyhovuje tobě, víš jak. Já bych to radši jako tady takhle si tě vylákal ven, že jo, a... No a... Počkal si, až si flákneš, že? Jo, asi takhle. A když flákáš nade mě, že? Jo, nemůžeš mě trefit, no, jsem moc malej na tebe, no. No, no, aha, to máš za všechny ty smrti, co si by způsobil, ty hajzle. Tak. Překonal jsem všechny překážky, s kterými jsem měl v předchozích dílech problém. A to pouze s použitím hlavy. Tak, dadnu si dvakrát sílu. Protože mě zajímá, jestli třeba Zweihänder, když nedosáhnu... Ne, Zweihänder nemu. Fuck. Já chci hrát se Zweihänderem. 172 damage, když mám Zweihänder. A... Drake Sword 200, ach jo. Tak Drake Sword je prostě lepší a rychlejší, ale Zweihänder, ta síla, s jakou ty údery docházejí, bezkonkurenční. No nic. Tady bokem jsou nějaký ty. Tady žebráci, to tady zamořený. Takže musím udělat menší čistící práci. Váš tady tyhle bedny hnusný a sudy. Co tam vidíš na té zdi? Co tam je? Co tam je pěkný, houkaš? Usně, já se chci taky kouknout. Tam máš nějakou peep show, že jo? Ty vole. Vypadni. Chci kouknout. Žiž. Ty vole. Hej, ona tam je fakt dírka, no jo. Wow. Ta je má. To kdybyste viděli.
Já to taky nevidím, ale usuzuju, že tam je nějaká prsatice. Když tam tak čuměl, že jo? Co to je? To vypadá jak... Aha, to je nějaká rozbořená socha, co je to? Co je to? Praise the sun! Gorgeous view! I did it! I can't take this. No, tak to bylo celkem jakože... Bylo celkem pointless, tady tenhle balkon, ty vole. Hodně, hodně pointless, možná jako na výhled asi. OK, tak... Jdeme do toho sklepa, nebo co to bylo? Are you fucking kidding me? OK, tak jsme opět u toho sklepa a pustíme se dál. Co pak tady máme schovného? To je hodně blbej žebřík. Nejde to nějak zrychlet. Ježiši Kriste. Tak. A víte, co jsem normálně zjistil? Že to je... Oh. Já jsem asi v podhradí, čověče. Need comfort. What? Čověče, tady... Tady jsem hodně nízko. A co je tohle? Je to to, co si myslím? A nějaká krev? What the hell? A jo! Tady to znám. Jo, to jsem zjistil, že ta moje zbraň dělá. Tuc. To je co? Taková tlaková vlna. Už asi víte, proč je ta zbraň nejlepší. Na začátku. Prostě zbraň, co má útok na dálku. Co mě stříle, to máš blbý. Teď cítím jak Superman s touto zbraní. Normálně, tak. Need comfort. Co to asi znamená? No nic, tak se... Teda pustíme tady dolů. Tady hoří oheň, tak se bojím. What the fuck? What the fuck? Co to je? Tak to by bylo za tento díl všechno. Sorry zase za trochu cliffhanger na konci. Ale zas takový napínavý to nebylo. Prostě někde jsem to utnout musel. Takže máte tam akorát nefapuj. Máte tam akorát takovou lekačku, no. Takže další den bude zase další. A jo, uvidíme se tam. Mějte se pěkně.